Prestižní cenu Františka Nušla získal za své celoživotní dílo astrofyzik a popularizátor astronomie dr. Jiří Grigar. Je to pochopitelně velké překvapení, ale také závazek, protože Nušlova cena je, jak známo, nejvyšší ocenění, které uděluje Česká astronomická společnost. A když jsem se díval na seznam lidí, kteří to dostali přede mnou, tak se cítím poněkud nejistý. Cenu předal předseda České astronomické společnosti inženýr Jan Vondrák a jeho předchůdce docent Luboš Perek. Právě Jiří Grigar je ten, kdo hlídá, aby někdo významný z těch astronomů neprotekl tím sítem, aby nezůstal nepovšimnut. A teď najednou samozřejmě v tom jeho seznamu chybí to jeho jméno a teď najednou to jeho slovo nikdo nebral v úvahu a naopak ta cena bude předána jemu. A protože bylo před Vánoci, zeptali jsme se Jiřího Grigara, jak Vánoce prožívá. Zase to poselství mně připadá, že je dvojí. Jedno poselství se týká rodiny, protože je to svátek svaté rodiny. A tak člověk by měl asi tímto způsobem také postupovat ve své vlastní, pokud ji má. Takže my to tak děláme, prostě jakmile jsou Vánoce, tak se uzavřeme v rodinném kruhu a nikdo do něj nesmí, protože my jsme všichni velice zaměstnaní a lítáme po nejrůznějších dokonce kontinentech, takže si to velice považujeme. No a ten druhý důvod, ten spočívá v tom biblickém poselství, protože pochopitelně Vánoce pro křesťany a k ním patřím, jsou velkým svátkem z toho důvodu, že se narodil Kristus a to je člověk, který byl současně Bohem a tudíž jako vlastně spojuje ten svět pozemský s tím nadzemským.